Pane Grossi, praštěli tady teď hokejky, asi trošku pochopitelně bouchali i dveře. Jaké emoce bouchají ve vás po utkání, kdy jste byli ani ne vteřinu od toho, abyste postoupili do finále? A já myslím, že jsme odehráli parádní zápas. Celkově to byl dobrý zápas. My jsme hráli dobře a byli jsme aktivní a všechny čtyři liney hráli dobře. A to je ten hokej, no. Tam se hraje 60 minut a to musíme dotáhnout a stane se to, no, v tom overtimeu, taky škoda. Ale jo, hrajeme proti dobrému manšaftu. Dneska jsme zase viděli velmi dobrý zápas dvou týmů a jede se dál. No. Závěr třetí třetiny. Stala se tam nějaká chyba, kterou byste mohl někomu vytknout? No, nikomu nic nebudu vytýkat, protože ty kluci dneska dali všechno, hráli parádně. Co se týče průběhu toho utkání, první třetina z vaší strany asi lepší než v minulém utkání. Druhý nebo respektive další průběh toho zápasu byl také asi spíš na vaší straně. Budou vám třeba v uších zvonit tyčky, protože dvě jste dali a mohli jste ten zápas zlomit. Tak já myslím, že to je pozitivní, že jsme viděli, že jsme si šanci nějaký udělali a chybělo tam kousek, ale jo, jede se dál, teď už je všechno minulo, my se koukáme dopředu a to je taková ta potřebná budoucnost a s tím minulosti, co teď bylo, si už nic nekoupíme, to už neovlivníme, takže vezmeme si ty dobré věci, které jsme udělali a půjdeme do toho závěrečního zápasu. Každý trenér musí být také dobrý mentalista, to znamená, že musíte umět s týmem právě pracovat tak, aby byl pozitivně naladěn. Bude to teď těžší než předtím, protože vedli jste 3-0 na zápasy a najednou je to 3-3? No ale kde je ten rozdíl? Kdybyste vedla 1-1, 1-0, bylo by 1-1, 2-1, 2-2 a teď je to 3-3. Kde je ten rozdíl? Kdybychom dneska vyhráli tady ten šestý zápas, tak bychom jaké byli spokojení. To je prostě hokej a to jsou ty série a bereme to, jak to je. A kdyby nám někdo řekl před začátkem série, to bude 3-3, tak to budeme brát. A díváme se doprava doleva, jak říkám, všechno už je minulost a půjdeme do toho zápasu se stejným úsilím a pojedeme dál. A se stejným úsilím možná s trošku jinou sestavou, protože se vám vrací Michal Řepík. To je určitě dobrá zpráva pro vás jako trenéra. Samozřejmě. Co se týče času toho sobotního zápasu, 1 hodina odpoledne, mění to pro vás něco v programu? Tak samozřejmě mění, ale já myslím, že oba mančafty budou hrát ve 13 hodin, takže ty podmínky budou stejný. Díky a těšíme se na rozuzlení. Jasně, nějaký.